HBO uvádí. Vánoční přání. Tráva je u nich zelenější. Šup. No tak jdeme, musíme vstávat. Šupem. Dobře, ještě má stařík na vrch. Jo, zatím jo. No fajn, běž domů a nezapomeň se protáhnout, jo? Nezapomenu. Dobře. Vstávat a cvičit! Ať nepřijdem pozdě! Vstávat, vstávat! Ještě spím. Tati? Je ráno. Jo, dej mi ještě chvilku. Sprchuju se první! Už je hotová. Jak to víš? Ahoj. Uděláš mi omeletu? Ne. Proč ne? Tátovi děláš snídani každý ráno. Ten platí účty. Dám ti slaninu. Ne, Milesy, žádný maso. Už je hotová. Mám ji rád křupavou. Tak teď už mi věříš? Pozor, je to horký. To má být vtip? Co to s váma je? Říkala jsem mu, že už je. Tyhle problémy by nenastaly, kdyby se u nás nejedla zvířata. O, díky, pane Gandhi. Au, horký, horký, horký. Asi se z toho zcvoknu, Joy. Jdu na to. Víte, co je skvělý ke snídani? Cereálie. A víte proč? Nikdy nehoří, nikdy. Je to na baterky, tati. Stačí vyndat baterky. Joy. Moment, Levi, ticho. Díky. Vitamíny. Máme koblihy? Ne, ale máme vitamíny. Na, dej si. Musím. Jo. A? Žádný podvádění. Tak jo, Joy, Joy. Jo, tati. Jdi prosím tě ještě rychle vyvenčit psa a postarej se, aby se i vyčůral, i vykadil. Proč to vždycky musím dělat já? Je to tvůj pes. Je to rodinný pes. Ty jsi ho vybrala. Byly mi asi 4 a vybrala ho tehdy spíš máma. Milesy, zlato, jdi s ním ty. Já? Jo. Já nebyl na světě. Má tě nejradši. Nezapomeň to po něm sebrat. To se mám. Díky. Než se vrátím, ať jste hotoví. Levi, jdeme. Poděkujte jí. Díky, Joy. Díky, Joy. Neviděl někdo moje klíče? Kde jsi tak dlouho? Táta nemůže najít klíče od auta. Za prvé, vevnitř se neřve. Za druhé, včera měl bundu, jdi skouknout kapsy. Nemůžu najít klíče od auta. Já vím, Majos je najde. Mám je! Jo, jo, skvělý. Fajn, batoh. Zaku? Jdeme, no Zaku. Tak pospěšte si. Tohle moc nepomáhá. O, to je ono, správný pozitivní přístup. Tak jdeme honem, šup, šup, šup. Jdeme, tati? Jdeme, jdeme, jdeme. Co tohle? Levi, máš to tu na povel. Tati. Díky. Jo. Vítejte u Velmanových. No ne, ale jo, podrž to. Nevadí, ne? Jistě, že. Dobře. Nechal si to auto spravit? No, myslím na to. Měla jsem sedět vepředu. Musíte se pořád hádat. Jsem větší než ty. Nastartuj. Trocha štěstí.
Nechápu, proč do školy nejezdíme s ní. Velmanovi jsou jiná sorta, brácho. Co to znamená? Že jsou na nás moc nobl. Ale no tak, jsme taky nobl, podívej. Jo, tak vidíš. Dobře, jedeme. Nemůžeš koupit lepší auto? Neměl jsem jásat. Nezapomeň, neznám tě. Jako většina lidí na téhle škole. Dneska jsem skoro už tátu předběhla. Zítra ho dám. Miluji zoraní běhání. Jo, baví mě to. Už musím do třídy. Ahoj. Ahoj. No, jak to můžeš pít? Probděl jsem noc. Chceš vědět, jak je na tom Řída finančně? Ne, díky. Hacking je ilegální. To je tvůj problém. Uvažuješ moc ortodoxně. Kde pak? To můj problém není. Zatímco ty si namáháš záda a taky oči, já aktivuju pravou hemisféru a svou mysl. Na, vyber si. Máma už mi u snídaně horoskop přečetla. Ale karty ti řeknou pravdu. Stejně je to směšný. Naše nevědomí často řídí naše chování. Láska. Změna. Proto mám pořád stejnou? Kéžby. Tak zatím. Zatím. Tom Edison. Je k sežrání. Je naprosto dokonalej. Voní jako babiččin jablečný mošt. Jako bys někdy u něj byla dost blízko. No, věř mi, ta vůně se nese do dálky. Fakt se to stalo. Aha. Odchod. Bože. Děsná, co? To teda zase bude vytahovat. Co to děláš? Snažím se myslet na světový mír. Stačí říct a podpálím brý vlasy. Podpalí vlasy. Nemyslela jsem to doslova. Jak jsi to myslela? Že se na mě můžeš spolehnout. Zdravím, hudebníci. Tak jak pak jste na tom s koledami? Dobře, no, myslím. Paráda. Všichni nemají tolik času. Dobře. Joy? Ano? Zahraješ nám něco? Jistě. Ráda by hrála s Tomem Edisonem, jen kdyby se jí dostal do ruky jeho instrument. Vlasy, hned. To stačí, Brý. Pokračuj. Jo. Krása, krása. Asi tě nepřekvapí, že chci, abys na vánočním vystoupení zahrála solo. Neměla slečna Hockstátrová solo už na Halloween? Na Triangle se solo hrát nedá. No, já nemluvila o sobě, pane Elderberry, jen si myslím, že by měli dostat šanci i ostatní. Solo bude mít Joy, pokračuj. Dobře. Joy, tady jsi. Máš u sebe klíče? Ne, dala jsem je Milesovi. A ne, je úterý, to má světlušky. Skauty. To je fuk. Ne, není. Ale je. O, víš, co tě čeká? Použít DPP. Cože?
Dvířka pro psa. Ne. Ne, na to jsem moc velká. Ale nejsi. Aha. A stejně to musíš alespoň zkusit. Ne, řekla jsem ne. Jestli není odemčeno... A táta přijde za 3 až 5 hodin, tak dej vědět, až přijdeš k rozumu. Víš, co uděláme? Co? Vyber si kartu. Ani nápad. Nechceš vědět víc o svém životě? O mým životě? Jo. Mým životě? No, narodil jsem se, vyrostl, máma umřela a táta je od té doby pěkně ztracený. Potřebuješ vědět víc? Jen jsem myslela, že bys mohl mít zájem o porozumění našich současných dilemat. Naše současné dilema, sestřičko, je to, že trčíme venku. A s tím nám tvoje pitomí karty fakt nijak nepomůžou. Změna. To už mám dnes po druhé. Dej ji Milesovi k trenkám, třeba si pak častěji vzpomene. Rodina. Kéž by to bylo tak snadný. Tak už prosím, prosím, procpi svůj zadek těma dvířkama. Levi, ne, Levi. Prosím, prosím, Levi, běž. Kde ti to? Jen tak. Nechceš zkusit nějaký to svoje dýchání z jogy? Já jogu nedělám. Možná bys měla. Au! Nepomáháš. Říkala jsem ti, že to nepůjde. Zaku. Vypadáš jako lovecká trofej. Jak jsi sem dostal? No, našel jsem klíč. A kde jsi ho našel? Pamatuješ, jak jsem tuhle říkal, že bychom si měli venku schovat klíč? Jo. Schoval jsem ho tam. To je skvělý. Koukej mě odsud dostat! Vypadám jako hasič? Ahoj. Další den za náma, co? Další den za náma. Máš chvilku? Jo. Co pak? Bude letos stromeček? No, nejsou šetrný k životnímu prostředí a jsou drahý. Chci stromeček. Máma je měla ráda. Ale máma měla ráda spoustu věcí. Jo, ale Vánoce milovala. Ale já ne. Jasný? Vrať se do postele a jdi spát. Máš po večerce. Dobře. Promiň, Joy. Pojď sem. Hádej co. Co? Letos vlastní vánoční stromeček mít budeme. Zařídím to. Díky. Tak, teď jdi pěkně spát a ať ti to nemusím říkat dvakrát. Jasný. No, díky. Nemaj zač. Dobrou. Dobrou.
Jen nechápu proč. Snědl si všechno? $5, peníze nerostou na stromě. Na stromě? Ukáž, ano, na stromě. Máš na pázi marmeládu. Ne! Máš si mít pusu a čistit zuby. Dobrá zpráva. Vypadáš, že ještě spíš. A špatná, že jsi pořád jak malej. Aha. To ne! Můj klarinet! Tvůj problém. Tati! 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 Nechala jsem v autě klarinet! Tati, mám tam klarinet! Joy, hrozně mě to mrzí. Strašně, strašně se omlouvám. Pomoz mi. Joy? Joy, vstávej. Co se stalo? Upadla jsi, když zběžela. Já běžela? Běžela jsem, abych chytla tátu. Nech toho už, jo? Říkala jsem ti, že se mnou nemáš závodit. My jsme závodili? Přestaň blbnout, Joy. Batoh ti nechám u dveří. Kam si myslíš, že jdeš? Tom Edison. Zlobíš se na mě? Cože? Chováš se divně. Já? Divně? Fajn, klidně se na mě zlob, ale nemůžu za to, že jsi tak těsně sexy. Já? Joy, bereš zase ty megavitamíny? Já nevím. Něco jsem si vzala z Tapro. Jasný, chápu. Zlobíš se kvůli tomu prstenu. Kvůli prstenu? Jen je to skvělý způsob, jak dát všem najevo, že jsme pár. Jdeme. Jsme pár? Pojďme ještě do učebny. Jo. Jo. Vůbec se mi nechce do třídy. Ne? Radši bych byl s tebou. Díky. Tak po druhý hodině, zlato. Proboha! Au! Prober se! Proboha! Je boží.
úžasný. Ahoj, krásko. Super, top. Pěkný kalhoty. Hustý. Co podnikneme o víkendu? Jestli nemáš trénink, můžem do obchoďáku ve Westside. V Northside? Co? Southside? Eastside place? V tom je rozdíl? Nemusíš se rozhodovat hned, rozmysli se, rádi vyrazíme kamkoliv. Jo, stačí nám pak dát vědět. Tak zatím ahoj. Pat a pusum. Co se to děje? Tady něco nehraje. Zlatá cena za vynikající výkon. Třetí rok v řadě. První cena za skvělý výkon. Státní šampioni. Ne. Volejbalová liga? Proč ne? Co to neznamená? Promiňte, jdu pozdě. Dobře. Pane Edelberry, zapomněla jsem si nástroj v autě. Cože? Promiňte, můj klarinet. Jsi tak troufala? Hraju na klarinet, první klarinet. Ne, nehraješ. No tak, to je vtip, že jo? Ne, není. Nikdy si na nic nehrála. Co? Tohle je orchestr. Já jsem Joy, že jo? Ujasni si, kde máš být, mladá dámo. Máme hodně práce. Teplotu máš normální. Normální? Ale nepřipadám si normálně. Ani tak nevypadám. Tím jsem si jistá. Radši zavolám tvojí mámě. Tak to hodně štěstí. Co mám zkusit za číslo? 555-0100. Mám tady 3 čísla, ale tohle zrovna ne. Můžu se juknout? Jo. Díky. Joy. Velmanová? Joy Velmanová. Joy Velmanová? Já jsem Joy Velmanová! Zlato, odpočinek neuškodí. Co tvoje hlava? Upřímně? Asi mám halucinace. Aha, mohla by to být chřipka? Nebo si to přehnala s během? Jo, běžela jsem a najednou bylo úplně všechno jinak. Já jsem to tátovi říkala. Říkala jsem mu, že moc posiluješ. Posiluju? Můžu se tě na něco zeptat? Jo. Kam mě to bereš? Domů. Domů na Elm Street. Jo, do toho, kde žiješ svůj život. Elm Street 242? Elm Street 244. Ach, jdeme. Honem. Oh, tohle je fakt pěkný auto. Nezačínej. Víš, že ti táta slíbil, že k 16 nám dostaneš stejné jako má Eve. Vážně? Jestli si udržíte prvenství v tabulce? Jo. Víš... Díky, že jsi pro mě přijela. Jsi moje zářící hvězdička. Nejzářivější na obloze? No, tvá sestra je taky má zářící hvězdička, však víš občas. Mít ségru je super. Vždycky jsem ji chtěla mít. Správný přístup. Tom Edison je můj přítel, viď? Joy, jsi těhotná? Co? Ne. Protože jestli jde o to... Ne, já přísahám, že jsem ho jen políbila. Sláva, takhle mě už neděs, Joy. Takže je to můj přítel. Ale neschvalujeme, že spolu chcete jet na tu jeho chatu, to jsme ti říkali jasně. Cože, na jeho chatu? Jen my dva? Říkala jsi, že tam bude někdo z rodiny. Bratranec? Sestřenka.
Bude. Jo. There's a chill in the air, so crisp and so fresh that Frosty himself would be proud. There's a cheer everywhere for times drawing close when loved ones and friends gather round. It's a feeling of joy in every girl, every boy, knowing Santa soon will be here. It's the time. Joy! Tak pojď, no tak jdeme. No tak. Velmanovi. Proč pořád jen zelená s červenou? Páni. Jsi v pořádku? Jo, jen... Toto vypadá moc hezky. Neříká to svátky úplně jiným způsobem? Je, mý jméno je na punčoše? Ovšemže. Nic nového, pokud jsi tedy nevšimla těch nových řetězů. Jo, to bude ono. Není tyrkysová veselá barva? Chceš něco k jídlu? Oh. Ani si nepamatuju, kdy se mě na tohle někdo někdy zeptal. Nebuď sarkastická, jde o dodržování diety při tréninku. Jasně. Něco k pití? Pomerančový džus? Jo, hned to bude. Nebo radši brusinkový. Dobře. Nebo kvajávový. Je čerstvý. Portál do kouzelného království. Takže, ty jsi doma, aby ses o mě starala, když přijdu ze školy? Jistě. A vaříš mi výborná jídla, že jo? Vařím. Máme s tátou starost o tvoje zdraví. Počkat, a taky steleš, pereš a tak podobně? Co to? Proč se tak ptáš? Děkuju. O nic nejde, jen to říkám málo. Kdo by ne? Dobře. Měla bys jít nahoru a odpočinout si. Jo, dobře. Mami? Ano, zlato? Budu u sebe. Zkus se zdřímnout. Jo. Tak jo. Máš fakt skvělý organizační schopnosti. Já vím. Jo. Nechceš tu s něčím pomoct? Jen si ti lehnout. Dobře, hned to bude. Fakt skvělý. A je to. Tak pa. Já si čustám. Teda. Jo! Co? Priceless, one heart, one night. I'm living the life.
jsi šla dneska dřív ze školy. Jo. To není fér. Já... Jsme sestry. Jasný? Všechno spravedlivě. Jo. Sestry. Vždycky jsem chtěla sestru. Posmíváš se mi? Co? Ne, to by mě ani nenapadlo. Ne, to by mě ani nenapadlo. Promiň, tak jsem zněla, když jsem nervózní mluvím pisklavě. Letos si k Vánocům přeju něco zvláštního. Jasně, a co si teda přeješ? Není to pro mě, ale pro tebe. Co je to? Dovolená. Ze které se už nikdy nevrátíš. Kdyby byl život fér, ved bych Dallas Cowboys a měl 5 synů. Jenže děláš obchodního zástupce a máš 2 úžasné dcery. Jedna z nich úžasná je. Nevzdávej to s Eve. Ale jak popisovala Joy, zní to, jako by byla na drogách. To by Joy neudělala. Zvýšení výkonu je jedna věc, ale přijdu tomu na kloub. No neke, vážně? Musím končit. Díky, vážně jsem v pořádku, Brie. Ahoj. Ahoj. Sacharidy a protein. Tak jak jsme, Čaško? Dobře. To jsem rád, báli jsme se. Jo, už je mi dobře. Vlastně je mi líp než dobře. Je mi skvěle. To rád slyším. Takže jsi nervózní z volejbalu? Neřekla bych. Já jenže z finálových zápasů jde občas člověku hlava kolem. Je to úžasný, jak jsem součástí toho celého. Jo, ale jako kapitánka máš velkou zodpovědnost. Můžu se na něco zeptat, tati? Jasně. Na co? Šel mi volejbal vždycky? Joy, co se děje? Jen mě to překvapuje, víš? Kdo tušil, že jsem tak nadaná? Tvrdě jsme pracovali, abys byla kdesi. To se vsadím, ve škole všichni vědí, kdo jsem. Rozený vůdce. Dnes mi přišlo snad 100 SMSek. Dobře, musíš se pořádně vyspat. Žádný mobil, mámě jsem řekl, že si musíš odpočinout, takže hned po jídle zhasni. Dobře, počkat, co moje úkoly? Úkoly? Když po tobě budou zítra učitelé něco chtít, zařídím to. Fajn. Zítra se vracíme k normálnímu rozvrhu. Rozvrhu? Jo. Už vstávat a jdeme. Co? No tak, čeká nás 8 kilometrů, než se vzbudí zbytek planety. Šup, smečačko. Běžíme, stávej. A kolik vůbec je? Jdeme! Půl šestý? Jo. Už jdu. Jasně. Kterou trasu dáme? Tu nejkratší? Ne, tu delší, přes park. Tu delší? Jsi v pořádku? Jupou, já vážně běhám! Přidej! Dobře. Závod domů? Jasně. Dobře. Zvládla jsem to! Uběhla jsem to! Je mi skvěle! A předběhla jsem tě! Jo. Dnes poprvé. Vážně? Jo. Jo. Víš co? To je tím, že jsem si včera tak odpočela. Uvidíš, zítra mě porazíš. Jo, uvidíme. Jdeme se nasnídat? Jo, hned přijdu. Jsi v pořádku? Jo. Levi, ticho. Levi, ticho. To jsou věci. Nech to. Vždycky jsi mě měl nejradši. Hej!
Zaku? Padej z našeho pozemku. Cože? Chci, aby s tím zadkem v legínách nechala mýho psa na pokoji. Zapomněla jsi, že kouše? Nekouše, co to říkáš? Tak proč na něj vaši podali stížnost a řeší to u soudu? To jsem nevěděla. To je mi jedno. Padej, než zavolám Poldy. Jdi! Promiň! Jak se dnes běhalo? Senzačně. Doufám, že máme s Joy stejnou snídaní. Všechno spravedlivě. Díky. Hm. 7:35, mírně přerušovaný štěkot. Co se děje? Kdy je slyšení? Za 3 týdny. Soudce nařídil vyoperování hlasivek a jestli neposlechnou, budou ho muset nechat utratit. Co? Jo. To mluvíte o Hogstátrovic psovi, Levájovi? Je důležité, abychom se ho zbavili. Proč? Je v pořádku? Víš přece, že Hogstátrovic pes vyvolává ve tvojí sestře úzkost. To víš. Rána jsou pro ní těžká, ale každý den nemůžeme spát až do poledne. Ne. Ne, ne, odvykání není jenom o drogách, Joy. Jistě, že ne. Odvykání? Nesahy na mě. Vem si to sebou, ať se připravit. Dneska tě do školy sveze Eve. Jejda. Ten nůž si radši vezmu. Eve, než půjdu, ráda bych řekla, že cokoliv, co mám, je tvoje. Jo, ráda se s tebou o vše podělím. Podle doktora Mikea si mám vytvořit svůj vlastní osud. To zní skvěle. Jenže nevím jak. No a můžu ti s tím nějak pomoct? Jo. Mohla bys odsud vypadnout. Co? Vypal. Tady je má Joy. Ahoj, zlatý. Ahoj, to mé Edisne. Už je ti líp? Protože jsi mi včera večer chyběla. Děsně. Ty mě taky. Nemyslel jsem na nic jiného, než až pojedeme na tu chatu. Strašně se těším, úplně z toho šílím. A teď už je ti líp? Jestli je i tobě? Jo, mně je skvěle. Boží! Nebyla jsi včera večer s nikým jiným, že ne? Co? Ne. Přísaháš? Přísahám, bylo mi zlé a navíc, proč bych to dělala? Kdybych zjistil, že jsi byla s někým jiným, tak bych... Tome. Jsi jediný kluk, na kterém mi záleží. Jo? Jo. Řekni to znova. Opravdu? Znova. Jsi jediný kluk, na kterém mi záleží. Hodná holka. Můžeš to říct víc nahlas? Jo. Co kdybych ti to radši napsala, aby ses na to mohl kdykoliv podívat? Ano? Dobře. Tak jo. Jo. Tady. Vezva. A je to? To máš. Asi bychom už měli jít do tříd. Jo, uvidíme se pak. Prima. Kam to jako jdeš? Co? První hodinu máš přece trénink volejbalu. No jo, jasně. To bude zajímavý. Mysli na mě. Jo. Zase si strávil noc hackováním? Pardon? Neboj, naše tajemství. Naše tajemství. Seme. To jsem já, Joy.
Na Halloween jsme byli na bowlingu, vzpomínáš? Ve třetí třídě jsme chytli neštovice od Ronnieho Oldhausera. Netuším, o čem mluvíš. No tak, vypomáhali jsme ve stejném zvířecím útulku, je to tak 2 měsíce. V páté třídě jsme měsíc nejedli nic oranžového. Společná keramika, oba se bojíme pavouků. Já se pavouků nebojím. Ale boj, tak fajn. Mezi námi. Hele, dívali jsme se na stejné seriály. Četli jsme stejné knížky a ty jsi to byl pro mě, když moje máma onemocnila. To si pamatuješ, ne? Hele, od 5 let spolu chodíme do školy. Jo. Za tu dobu jsme si řekli asi 2 slova. A tak to zůstane. Dobře. Joy, už je ti dobře? Jo. Fajn, kdyby na tebe něco lezlo, tak mi to řekneš, abychom to podchytili. Jsem v pohodě. Dobře, hvězdo. Dobře, už za 2 dny nás čeká důležitý zápas o titul s Churchillem. Vím, že za sebou máme těžký rok. Konkurence byla letos opravdu drsná. Zamyslete se nad tím, proč jsme stále jen vyhrávali, no? Protože máme Joy? Jo, jasně. Dobře. Jo, tuhle odpověď jsem nechtěla, ale jo. Jo! Má obrovskou zásluhu na našem, mém, našem úspěchu. Vážně? Rozhodně. No tak, ťuknem si. Do toho. Už zase. Chtěla jsem slyšet týmová práce. Jasné? Všichni tvoříte jeden celek. Takhle. Souhlasíte všichni? Jo. Dobře, tak ruce sem a jdeme na to, dámy. Jo. Raz, dva, tři, jde! Moje holka. Jdeme. Tak jo. Joy. Věřím ti. Jo. Roztomilý. Dobře, snažte se trochu, dámy. Bože. Křičte si. Mám. Co? Křičte si! Fakt vám to hrozně jde, byli jste skvělí. Takže zítra musíme pořádně máknout. Tak jo, jasný, musíme trochu víc snažit. No jasný, to skvělý. Musíme do toho dát ale všechno. Trénink byl dneska dobrý. Ano. Jo. Jo, dneska to bylo super. Já jsem to zvládl. Já vás potom doženu, musím si skočit do knihovny. Jasně, Tom na tebe čeká u rezervací. Moc vtipný. Ahoj. Boží boty. Ne, vážně. Já už nechodím do orchestru, škoda. Ale ty asi taky ne. Nikdy si hoboj neměla ráda. Víš, něco ti řeknu. Tom Edison, on vážně voní jako jablečný mošt. Co po mně chceš? Byli jsme kámošky. Na jiný planetě? Vlastně jo, tak trochu. Na hoboj jsem hrála ve 4. třídě. Proč se mnou mluvíš? Říkala jsem si, že bychom se mohli trochu poznat. Myslím, že bychom si spolu rozuměli. Vážně, nechceš se se mnou sejít před zápasem? Prosím. Můžu tě nahlásit za šikanu. Fakt milý.
Tak, kdo tady má dost školního nadšení? Neslyším vás! Co, co? To je ono, to je ono! Paráda! Dobře, náš školní dívčí volejbalový tým bude zítra hrát o titul s Churchillem a pěkně s nima vytřeme podlahu. Nemám pravdu? Jo, mám! Dobře, dobře, chci sem teď někoho přizvat. Jednu z hráček, aby řekla pár slov. Je to, no... Páni, je páteří celého našeho týmu a má zásadní podíl na každém vyhraném zápasu. Pomáhá celému týmu, nejen mě, i když mě určitě. Určitě víte, o kom mluvím. Neměla bych tu brečet. Ale miluju ji a vím, že vy taky. Je teprve ve druhém ročníku, ale už teď je hvězdou úplně celé ligy. Víte, o kom mluvím. Zatleskejte Joy Wellmanové! Tak pojď sem. No tak, nikdo nebude věřit, že se stydíš, Joy. Tak pojď, Veruško. Pojď ke mně. Někdy tě nechci pustit. Krásně voní, sluší ti to. Dej jí všechno! Tome. Jo. Jsi v pořádku? Já to omlouvám. Prostě nám řekni, co se ti honí hlavou. Jo. Co se mi... Sam Walker chodí s Mimi Taglmajerovou? To jako vážně? Ne, byla skvělá. Nebyla, myslím, že mi mluvení k davům nikdy nešlo. Ne, to nebylo tebou, to obecenstvo bylo nestálo to mnou. Za nic. Navíc si pod tlakem a to na člověka působí všelijak. To přejde. Díky, paní Webrová. Za málo a jsem trenérka. Ahoj. Co ve škole? Dobrý. Jak to, že mě domů nevezme Eve? Vždyť víš, že máte každá vlastní rozvrh. No jo. A má dneska první hodinu kickboxu. No, kickbox. Aby snad šla s tebou za doktorem Mikem? Oh, ne, ne. Pokud se mnou za doktorem Mikem jít nechce. Připomeň mi, kdo je doktor Mike? Specialista na zlepšení sportovních výkonů. No jo. A tvůj životní kouč. Takže sport je můj život. Jo. Dá se to tak říct. Tak, jaký byl víkend? Dost divnej. Kvůli problémům s tvou rodinou? Neboj, mě můžeš říct cokoliv. Doktor Mike mě bude mít za cvoka. Připadáš si jako cvok? Připadá si jako cvok. Vždycky si děláte poznámky? Nemáš dneska náladu. Dobře. Jak jste na tom s Tomem? S Tomem? Jo, nemůžu uvěřit, že se mu tolik líbím. Jo. Vidíte, šílený. Pořád na tebe tlačí skrze sex? Pardon? Nemusíš s ním na tu chatu jet, jestli nechceš. Já... To není... O tomhle se mi teď mluvit nechce. Dobře. Dobře. Jo. Tak co ty a tvůj starší sourozenec? Eve. Máš snad nějaké jiné? Ne, co je to s mojí sestrou? To mě dnes zkoušíš, nebo co? Já... Jen mi vždycky připadala tak šťastná. Poslyš.
Eve si připadá, jako že žije ve tvém stínu. Díky tvým úspěchům si připadá méně cenná. Některé charakterové vlastnosti jsou vhodnější pro jedináčky. To je blbý. To teda jo. Měla bys Eve dopřát její vlastní světlo. Jo. Zkusím to. Výborně, pokrok. Paráda. Dobře, zkusíme pár slovních asociací, když jsi dneska tak dobře naladěna. Jo. Jen řekni, co tě napadne. Můžem? Jo. Jdeme na to. Bom. Kamarád. Sem. Sem? Jo, on chodí se mnou do školy. Je můj nejvíc. Nejvíc? Jo, můj nejkámoš. O, dobře. Nebo alespoň býval. Dobře. Fajn, zkusíme další, jo? Jasně. Bez přemýšlení, můžeme? Matka. Bom. Ztráta. Vážně? Tak co, doktor Mike? Dobrý. Chci si s tebou popovídat. Se mnou? Nejdřív si zaposiluj a pak kardio. Neměla bych nejdřív dělat úkoly? Nejdřív cvičit. Úkoly, když zbyde čas. Znáš pravidla. No jasně, jo. Hodinku a půl. Miles? Co to? Tak to teda ne. Hej! Babičiny vánoční ozdoby? Jak víš, že jsou po babičce? Co? Ty nás špehuješ? Co? Po? Lož? To? Co to děláš? Co řekneš na svoji obranu? Za tohle budeš mít pořádný průšvih. Cože? Řeknu tátovi, co jsi udělala. Co já jsem udělala? Jo. A co to, co jsi udělal ty, ha? Víš, že nemáš sahat na zápalky. Máš můj zákaz. Opovaž se odejít. Trhni si! Co to děláš? Kluk odvedle přehodil míč přes plot. A ty jsi mu ho vrátila? Jo. Joy, vždyť víš, že se s nimi soudím. Promiň, já, nedošlo mi to. Radši se vrať do tělocvičny, táta už je doma. Dobře, promiň. Činky, činky, činky. Jo. 101, 102. Ahoj, posiluju. Kde je Eve? Začíná dneska s kickboxem. Snad to nebude tak strašný, jako když vrhala sekerou. Nedívej se. Tak jo, podívej se. Chudák táta. Tati. Co se to děje?
Aha. Aha. Páni, to je na hlavu. Joy. Ha? Jsi v pořádku? Oh, Tome, chce se mnou mluvit táta. Vzala jsi z vitamíny? Jo, naledovala jsem si koleno a vypila proteinový šejk. Hodná holka. Budeme zítra běhat? Co myslíš? Jak jenom chceš. To je správný přístup. Máš zítra zápas, takže se soustřeď na něj, ano? Jasně. Fajn. Dobrou, smečařko. Zlato, zhasínáme. Mami, hrála jsem někdy na hudební nástroj? Jako malá si byla hudebně založená. Pořád jsem s tebou zpívala a vymýšlela hudební nástroje. Byla si jako Jonas Brothers, tedy ne, bratr, protože nejsi kluk. Byla si muzikální? Bezva, a přemýšleli jste o tom, že bych se na něco učila? Joy, s tvým rozvrhem. Já vím, jen mě napadlo, jak říká táta, nikdo nedostane smlouvu na propagaci žádné značky hraním na housle. No jo. Polož to už. Snažím se. Dobře. Tome, už mluvíme přes hodinu a víš, naši chtějí, abych šla spát. Ne, já vím, ale víš, že se uvidíme zítra. Jo, jo, jsi nejlepší, jediný, jsi můj sen. Jo, jasně, chybíš mi, pokládám to. Já to pokládám, pokládám to. Taky mi chybíš, chybíš mi víc. Ahoj, zítra. Den, co se tady děje? Neboj, vůbec nic. Víte, znám Hogstátrovi celý život. Stalo se něco? Nic se neděje. Kdyby se nic nedělo, tak byste tady nebyli. Nehraješ ty volejbal za Roosevelt? Jo. A neběháš taky? Jo, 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 ty jsi ta holka s neskutečným časem na kilometr. Nejspíš. Takže můžete mi říct, o co tady jde? No. V noci zmizel jejich starší syn. Zak? Co, určitě? Jo, nechal vzkaz. Ale neboj se, většina dětí se domů vrátí sama. Prošetříme to. Joy! Promiň. Co to mělo být? Zak Hogstátr utekl z domova. A to musíš riskovat, že nastydneš nebo něco chytíš a pobíhat venku v pyžamu? Ne, jen jsem viděla policejní auto, chtěla jsem vědět, co se děje. No, vůbec mě nepřekvapuje, že utekl. Ten kluk vždycky vypadal a choval se dost nepřátelsky. To neříkej, jo, není takovej. Je vtipnej a chytrej a taky milej občas. Nemá to jednoduchý, co mu umřela máma. Kde se to v tobě bere? Jen bys neměl o lidech říkat ošklivý věci. Co je, Marcy? Co se stalo? Eve utekla z domu. Nechala nám vzkaz. Cože? Dobře, jo, díky. Doktor Mike si myslí, že je to kvůli Joyině volejbalovému utkání. Prý je to jako tehdy, když Joy hrála finále v softballu. Jasně, Eve utekla, když jsem hrála softball. Tenkrát podpálila garáž. Jak jsem mohla zapomenout? Co máme podle doktora Mike'a dělat? Prý nemáme volat policii. Proč ne? No tak, Eve je v podmínce, co odpalovala rakety v domově důchodců. Mohli by nám ji vzít už navždycky. Přesně tak. Co? Můžu za to já?
Ne, zlato, to neříkej. Ne, vážně, je to tak. Důležité je, abychom Eve co nejdřív našli, ano? Co kdybychom zašli vedle? Zjistíme, co vědí o Zakově zmizení. Tohle nemůže být náhoda. To navrhoval i doktor Mike. Tak fajn. Promoha. Co? Je to jasný. Ten psychopat odvedl ji určitě unesl. Bingo. Co? Unesl moji holčičku. Její auto je pryč. Očividně ho ukradl, když ji unášel. A její vzkaz, jak vysvětlíš ten? Donutili ho napsat. Cože? Museli ji toho vyhrožovat zbraní. Ne, to by Zak nikdy neudělal. Víte co? Jdeme tam hned. Jdeme tam. Jo, jdeme. Vážně, jdeme? No tak, Joy, jdeme. A dobře. Hej, ne, ticho bude. Neštěkej na nás, tiše. Neznáme se. Zdá se, že se tomu uštěkanci líbíš. Jo, fakt divný. Ne, polož to! Chceme mluvit s otcem. Ahoj. Omlouvám se, že zírám, ale je na tobě něco strašně povědomého. Jsem vaše sousedka. Ne, to není ono. Už vím. Tvoje oči. Máš stejné oči jako můj bratr. Strýček, ty mi. Jo. Jak to víš? Jdem si promluvit. Jo. Dobře. Pojďte dál. Polož to! Slyšeli jsme, že ti utekl syn. Víte, kde je? To těžko. Naše starší dcera Eve zmizela taky. No, možná utekli spolu. Myslíme si, že ji tvůj syn unesl. Pardon? Slyšel jsi mě. Můj syn vaši dceru ani nezná. Učí se doma, skoro nevychází z domu. On se učí doma? Proto jsem ho ve škole neviděla. Zak a Eve jsou v kontaktu už několik měsíců. Mají i krycí jména. On je Darth Vader a ona Lizzie Bordeová. Slyšíte? To přece neznamená, že ji unesl. Nejsou spíš jako Romeo a Julie? Přesně. Spíš takový normální zabijáci. Evin oblíbený film. No dobře, fajn. Řekněme tedy, že ti dva utekli spolu. Nenechala vzkaz? No teda... Nejsme tu, abys nás vyslýchal. Chceme informace. Ukaž nám Zakův pokoj, snad nás něco trkne. Jo. Dobře. Tudy nahoru. To mám radost. Není uklizeno. Všimli jsme si. No jo. Klid. Moc bych se o to neopíral, brzy se to urve. Vážně, Bobe? Jo, jo. Přiznávám, že je na čase trochu tady uklidit. Nevadí. Co se to tady děje? Nic, to je... To nic, jsou neškodný, vlastně i přátelský, neboj. Potkani, chováme je pro peníze. Pokoj. Jo, loni mě propustili z reklamní agentury, takže chováme je pro univerzitu. Malý přivýdělek. Já chtěl chovat lamy, ale jsou moc velký. Co? Díky, Majelsi, to by stačilo dobře. Jo, tak zakup pokoj, běžte dál, nebojte se. Co to sakra? Jeho oblíbená kapela je Satanovy sandály. Asi budu zvracet. Fakt smutný. Nemají veselý písničky. No, už vážně cítím ty špinavý ponožky. Tak stačilo? Jo, viděli jsme dost. Dobře, vyprovodím vás. Pořád mám spoustu otázek. Spoustu. Klidně se ptej, ideálně přes plot. No fajn. Ne! Milesy! Co? A moje záda, a můj krk, a můj loket. Já věděl, že sem nemáme chodit. Kdo vás zval? Zavolám policii a řeknu jim o Eve. Neopovažuj se. Ne! Tohle jsou sůl a pepř. Kdo si je chce pochovat? Milesy! Dostaňte mě odsud! Kdykoliv se stavte. Bolí to. Ozve se ti můj právník. Ty oči.
Milesy. Nechápu, proč nemůžu pomoct hledat Eve. Nic nezmůžeš. Sportovci musí chodit do školy, jinak nemůžou hrát, to víš. Jo. Musím teď vzít mámu do nemocnice na rentgeny. Mluvili jsme s právníky. No tak, to vážně musíte podat další žalobu. Na nich si asi moc nevezmeš. Při nejhorším je přinutíme vyhlásit insolvenci a odstěhují se. V lepším případě mají dobré pojištění. Zkásneme je a přestěhujeme se my. Tak i tak už nebudeme sousedy. Já nechápu, proč spolu nemůžeme vycházet. Ať je ti brzo líp. Díky, zlato. Tak zlý to být nemůže. Je to tak zlý. Ahoj, Semi. Hele, omlouvám se za to, co jsem řekla. Ano, nechtěla jsem tě strapnit. Ani Mimi. Rozešla se se mnou. To je mi líto. To taky rozhlásíš po celé škole? Aby se všichni zasmáli? Semi, no tak. Ahoj. Vážně mě to mrzí. Musíme si promluvit. Vím, že nás zklamala a je to brutální. Ahoj! Stůj! Co? Musíme si promluvit. Dobře. U mě v kanceláři nebo tady před týmem? Do toho. Nemůžeš dneska hrát. Co ty na to? Cože? Co jsem udělala? Jde spíš o to, co jsi neudělala, Joy. Akademická způsobilost je to jediné, co ti může podrazit nohy, má milá. A ty to víš. Moment. Akademická způsobilost? Na to, aby člověk mohl hrát, stačí trojky. Proboha, to vážně? Hádej. Mám horší známky než trojky? Vážně mi to neusnadňuje, že ne? Děláte si ze mě srandu? Já jsem chytrá. Při matice píšu propiskou, protože nepotřebuju nikdy nic vygumovat, hm? Mám vyznamenání. Jsi blázen, že? Co? Žertuješ? Mám vědomosti. Spoustu. Poslyš, postavila si sebe, tenhle tým i celou školu do příšerné pozice. Jasně. A tentokrát tě z toho táta nevyseká. Co nám k tomu povíš? Posloucháme. Strašně mě bolí hlava. S tím ti nepomůžu. Zklamala jsi mě. Joy? Joy! Neuvěřitelný. Hele, moc se omlouvám, holky. Ano? Chci hrát na klarinet. To není právě jednoduchý nástroj. Popros své rodiče spíš o lekce hry na piano. To už mám za sebou. Takže na piano hraješ? Už je to dávno. Skoro jako v jiném životě. Znáš vůbec noty? Kdysi. Teď ne, ale rychle si to osvěžím. Určitě. Není pozdě začít, že? Po tomhle pololetí jdu do důchodu. Nová učitelka bude mít víc energie. Prober to s ní. Jdete do důchodu? Výuka teenagerů bez hudebního sluchu vede ke klinické depresi. Je to život plný disharmonie. Už na to dál nemám nervy. Měj se. Kdo to sakra byl? Je. Montano? Ahoj, zlatíčko. Slíbila jsi, že se sejdeme. Jo, promiň. Děsnej je pocit. Toho na mě moc. Eve utekla z domova. Stejně jako kluk od vedle. Kluk od vedle? Jo. Zack Hoxtater. Učí se doma, takže ho neznáš. Takže na sousedovi ti záleží víc než na mě? Cože?
To jsem přece neřekla, říkám, že jsi jí vzmizeli. Ho, takže jsem si vymyslel, že vedle vás bydlí kluk, co o něj máš zájem? Jo. Možná chceš jet na chatu Tome, s ním, přestaň. Nebo už si jel. Můžeš se uklidnit? Tak to vůbec není, víš? Nedělej, že to pro tebe nic neznamená chodit nejhezčím klukem na škole. Se mnou. Můžu se na něco zeptat? Jak to, že Eve utekla z domu, je celý o tobě? Co jsi to řekla? Odpověz! O ne! Žije? Jo, dýchá. Strašně mu to sekne. Jo, hlavně se zavřenou pusou. Poslyš, nechodila jsi loni na kurz první pomoci? Srdeční rytmus normální. O, asi by neškodilo dýchání z úst do úst. Šikula. A hodně štěstí. Mm-hmm. Už jste to slyšeli. I Velmanová a nějaký Zack Hogstarter jsou zabarikádovaný v krámě na Emerald Street. Co? To snad ne. Proboha. Tak jo. Musím se převlíct. Dobře. Tak jo. Bezva. Musím pomoct. Dobře, ještě druhou. Ještě dolů se sukní. Dobře. Mám to. Bezva. Už letím. Už tam budu. Tak jo, promiňte. Sledovali jsme ji, až sem. Nechtějí vyjít. Čekáme na zásahovku. Ne, stůj! Tam nemůže! Má sestra a můj bratr jsou uvnitř. Slečno! Zaku, Eve! Musím dovnitř, je tam moje dcera. Prosím, poslouchejte mě. Díky bohu, nic vám není. Co ty tady děláš? Já? Co tu děláš ty? Někdo si myslel, že na náš malý výlet potřebujeme zásoby. Výlet? A najednou jsou tu Benga. Tak moment, to je tátova vzduchovka? Mýho táty nebo tvýho? Sakra. To je jen vzduchovka? O čem dalším si lhal? Nemůžu uvěřit, že jste spolu utekli z domova. Já neutekla z domova, jasný? Já utekla od tebe. Fakt, milý, díky. Tohle by se mohlo zvrtnout. Mohlo? Už se to zvrtlo. Ty, Joy, musíš nám pomoct. Pomoct? Tebe vyslechnou, řekni, že je to jenom nedorozumění. Nedorozumění? Jo. Tohle, že je nedorozumění? Prosím tě, dost mi toho dlužíš. Jsme sestry. Počkat. Dáte to víc? Promiňte, můžeš to zesílit? Co zesílit? Tu hudbu. Můžeš ji zesílit? Joy, teď není čas hrát si na vánočního DJ. Zaku, říkám ti, že tu koledu znám. Všichni tu koledu znají. Ne, hrávala jsem ji na klarinet. Vykládací karty? Řekněte nám, jaké máte požadavky. Je tam naše dcera. Tyhle karty znají naše tajemství. Kdo říká, že máme tajemství? Očividně nám nepomůže. Joy, může se soustředit na momentální problém? Snažím se, jo? Vytáhni si kartu. Zapomeň. Dobře, tak fajn. Vyberu si. Díky. Rodina.
zdroj našich problémů. To máš pravdu. Dobře, za koho prosím teď ty? Ne. Fajn, tak já. Láska. To mi moc neříká. Vážně? Změna. No ne. Zaku, Eve. Nemůžu dýchat. Tak už mi věříš, že je po nás? Slyšíš mě, Joy? Mrkni, jestli mě slyšíš. Rozumíš mi? Mrkni, jestli ano. Jsem. Nemohla bych prostě mluvit. Kde to jsem? V nemocnici. Měla jsi nehodu, ale budeš v pořádku. Necítím se v pořádku. Ne. Ale budeš, slibuju. Nic. Vůbec nic si nepamatuju. Víš, kdo jsi? Ne. To nevadí. Zavolám sem pár lidí. To ti pomůže. Ano? Dobře. Už si vzpomínáš? Jsem Joy. Ano. Joy Hogstaterová. Tati! Ahoj, tati. Ahoj, Milesy. Ukaž se. Chyběla jsi mi. Ty mě taky. No, jsi doma právě včas na Vánoce, co? Ale kde se tu vzal ten transparent? Ten? Minulý týden ho přinesli holky ze školy. Roztleskávačky. Přesně tak, byli moc milí, i když jedna z nich dost plezlá. Jo, dobrý. To je ona, pojmenovaná Posíru. Jo, a byla tu i Montana, vyhnal jsem ji. Jo, stavil se i nějaký fotbalista. To stavil, Tom něco. Přišel se podívat Tom Edison? Jo, ten. Jo, prý se to počítá jako veřejně prospěšná činnost. Aha. Půjdu napřed a rozsvítím náš stromeček. Počkej, nebudeš věřit, jak suprově vypadá. Těším se. Dobře, opatrně. Uvidíme se uvnitř. Počkat, co ti dva dělají spolu? Strávili spolu dost času v nemocnici. Asi přeskočila jiskra. Páni. Jo, pojď tě pozdravit. Jo. Ahoj, brácho. Je ti dobře? Jo. Rozhodně líp vypadáš. Díky. Pojď sem.
No fajn, to už by stačilo. Nepřehánějte to s tím sentimentem. Dobře. Joy? Jo? Jsem rád, že jsi doma. Všichni jsme rádi, že jsi doma. Máme tě rádi. A já vás, tati. Vezmu ti to dovnitř. Tati, chyběl jsi mi. Ty mě taky. Ahoj, jsi doma. Jo. Jak je ti? Dobře. Opravdu dobře. Marcy bude mít radost, že jsi doma. Ráda se ti starala o Levi'e. Levi! Ahoj. Chyběl jsi. Joy, vítej doma. Díky. Je skvělý být zase zpátky. Vážně. Všichni jste mi hrozně chyběli. No, někdo tady chce jít na procházku. Od té nehody ho chodím venčit. Chodíme s Milesem spolu. Páni, víte, já říkala jsem si, jestli byste si se mnou někdy nešla zaběhat. Jo, moc ráda. Bezva. Tak prima. Uvidíme se na Štědrý večer. My budeme na Štědrý večer spolu? Jo, vždycky jsem chtěla mít na svátky u stolu co nejvíc lidí. A konečně se mi přání splnilo. Tak zatím. Ahoj, zítra. Užij si to. Tak pověš. Dobrý den. Ahoj, Samé. Ahoj. Ahoj. Na. Díky. Takže vážně jsi za mnou byl každý den v nemocnici? Jo. To je fakt super. Měl jsem tam dost práce. Jo? Nemají bezpečný systém. O, a má ho někdo? Pro tebe ne. Joy? Jo? Jestli chceš, můžeš mi dát vytáhnout kartu. Ne. Po. Pořád jsem tahal stejnou. Trochu mě to děsilo. Vážně? Už mě to neděsí. Ani mě. Veselé Vánoce, Semi. Veselé Vánoce. Tak jdeme. Ne, počkej, jdu tam já.
Ještě jednu? Ještě jednu slovo, co říkáš? V českém znění Tereza Taberiová, Zuzana Slavíková, Robin Pařík, Kristýna Skružná, Matěj Havelka, Tomáš Juřička, Pavel Šrom, Vilém Udatný, Jiří Plojhar, Jan Škvor, Svatopluk Šuler, Oldřich Hajlich, Patricie Soukupová, Viktorie Taberiová, Marika Šoposká, Petra Hobzová a další. Překlad Tereza Tučková, dialogy Petra Jindrová, produkce Petr Smiček. Zvuk Jaroslav Kosán. Režie Karolina Průšová. Pro HBO vyrobila společnost SDI Media v roce 2017.